Čau pičo, mám rád parky, jakože mám parek tam dole, ale parky mám rád jako na jídlo, chápeš? A mám dobrý obličej, ne? Jestli ne, tak vytáhnu párka a budeš kouřit čuráku spíčenej. Gra kecám, teď jdu asi někam do Penny a tam mi budou kupovat párky a ty párky nejsou jakože utržený tam dole, ale je to masíčko, haha, jinak abych se představil, já jsem mistr Píčník, mám rád párky, to jsem už říkal, haha, jinak jsi piča, máš rád hovna namočený v hovně, za hovnem, před hovnem namočený v hovně. Jinak rád slížu horký, že píčo slíže, klidně ti zajebu rap jak Eminem, klidně na pána Mrtkovi liš mi anal a potom dig, haha, jinak můj penis je velký asi tak 900 0 tisíc centimetrů, gra, jinak ty jsi piča, a jinak ten tvůj pareček tam dole nemá cenu, tak si ho radši uřízni ti spíčená píčo, hrara schvůok gzdík blguj DFG ZG HFG SDF 454 4D 45 665 G4.